Takže máme tady sedačku na vlastně X-Alps. Sice tohle není úplně finální verze, protože budeme muset mít jiný chránič, ale asi pravděpodobně ta sedačka bude hodně podobná. Zajímavostí je, že ten kousek váží zhruba kolem asi 1 kila bez chrániče. Tak, je to z takového matroše, který jako hodně připomíná Skytex, ale je to mnohem hrubší. A jako myslel jsem si, že to odejde, jo, ale tu sedačku mám prostě 2 roky a nevím, jestli to je jako reklama, asi jo. No dobrý, a prostě mám ji sice 2 roky, ale ten matroš je prostě dobrý, no. Se na to podívejte, jako já jsem s tím přistál i ve slané vodě, že? Jako tady s tím koncem, já jsem jako nebyl celý ve vodě, ale tenhle ten konec určitě, že jo, a je to docela v pohodě, no, na to, že to je 2 roky. Tady to je úplně super. No, zajímavostí další je třeba ten chránič, takže tady máme chránič, který teda už jsem jednou tady roztrhl. A ten je takovejhle. Já ho mám dokonce v igeliťáku, aby nebyl mokrý. Jo, tohle je chránič, který by mě měl zachránit zadek a párkrát mi ho zachránil, jo, sice teda by mohl být větší, což letos bude. Tak a tohle je zajímavost, tohle je místo karabiny, takzvaný soft shackle, nevím, jestli jste to všichni znali nebo někdy jste viděli. Soft shackle jakože místo propojení karabiny, takže to funguje tak, že vy vlastně, tady by měla být karabina a do ní byste si měli cvaknout tady záložku a tady tohle je popruch od padáku. Jo? A místo toho je tady tohle a to funguje tak, že tady je takový uzlík, který je opatřený gumičkou, aby se vám to náhodou nevyvlíklo. 2krát to musí být protočený dokola, kvůli bezpečnosti. A funguje to takhle jednoduše, že tady je prostě uzlík. Jenom obyčejný uzel na konci a vy vlastně tímhle s tím liščák, nebo jak se to jmenuje, tenhle uzel, vlastně samodotahovací, tak ho jenom takhle přehodíte. Tady mám kamínky. Přehodíte, vlastně necháte, aby se utahoval, že jo, a dáte přes tu gumičku, aby náhodou to z toho nevyskočilo, no. Takže máme tady vlastně popruh od padáku, který je odlehčený, nemáme tam standardní popruhy, které jsou široký a relativně těžký. Je to vlastně, myslím, že to je Dynamasmička tohleto a nejsou tady žádný kladky zase, aby to bylo lehčí. Jsou tady místo toho vlastně, myslím, že to jsou keramický vlastně kolečka, kterýma prokluzuje takhle speed systém. Jo? A jinak tenhle padák je teda trojlina, kdy tady máme A popruhy a ucho od Aček, vlastně když chcete klapnout uši, tak je tady vedle toho, to je kvůli speed systému. Pak je tady B popruh, to je tenhle ten, a C popruh tady, za který vlastně já to vlastně taky řídím na speedu třeba. Nemám tam žádnou kuličku ani nic, na příští rok si to tam asi přidělám. A tady mám normálně brzdu. Odlehčený padák z lehkého materiálu. Myslím si, že tenhle kousek má vlastně na náběžce těžký Skytex, teď nevím, jaký to je číslo. 27 je ten lehký, takže tady v té druhé části je lehký Skytex, který vlastně přední náběžka je z toho hrubšího, který by měl vydržet víc, když náhodou byste to na náběžku položili, tak aby to vydrželo. No a zbytek je standardní padák vlastně se Sharknosem, což je asi nejdůležitější na tom padáku, na tomhletom. A vlastně musí se listovat, nebo měl by se listovat vlastně takhle vedle sebe, protože tady jsou struny na ten Sharknose. Takže takhle se vlastně balí. Takhle to všechno dáte k sobě, ty struny. A pak ten zbytek už je vlastně jedno, jak tam naskládáte. Je jenom důležité, aby ty struny byly takhle u sebe všechny na tom padáku. Tak jo. To je asi všechno.